Takže čau to lidi, já jsem u dnešního videa, který tu spíš neznáte, jinak jsem Michael X a dneska hráme Asplat Legend United. A jsou to prostě auta, závodíme teda. No, dneska si dáme aspoň 3-4 závody. To je to videjku. Než to hraje, dlouho jsem to nehrál. Já už jsem to dřív hrál, nejde to restartovat. Ale to dáme to ukazuje, protože to je úplně první level. No. Drifty, OK. Hustý. Jak se to? Aha, křížkem. Ty krásu, tady, já nevím řídit. Já bych neměl řídit. Prostě tady bouráme. To se stává. Pustý, dostal. A jsme ve finiši první. Jo, první závod úplně jednoduchý, easy peasy. A jo. 44 vteřin. Konec závodu. To bych řekl, že je slušný výkon. Akorát vůbec, protože to je úplně první závod. To je tutoriál. Tak. Teď druhý. No byl odměny jako jiné tady to. No, tak jsme tady to autičko. Dobré auto. Je to fakt top auto. Teďko prostě jdeme na závod číslo 2. Tady jedem. No. Nevím, jestli to vyhrajem, ale první to zase ukazuje, jak čeká, vím, že mám driftovat. No ale dobrý, nemusím to ukazovat. To ti hrabe. To co jsem dělal za drift, nebo co to bylo vůbec? Takový oni si myslí, že co? Že to vyhrajou? Na to ale kámo zapomeň. Že to vyhraješ. Protože ten, kdo to vyhraje, kámošku, budu já. Já to vyhraju. Tady se do tebe vybourám, ale jsem vyletěl. Pojď drift. Drift na druhou stranu. Sem. Jedeme. Druhý závod vyhraný. Easy, lusknutím prstem jsme to vyhráli. Tak, jdeme na druhý závod. Tak těch závodů bude trošku víc, protože ty jsou moc rychlí. To nebudou jenom 3-4 závody. Vezmeme si zase tady to autíčko. To je fakt dobré auto. Ježiši, to je ten závod. No tam bude, mám pocit sníh. Uvidíme, jaký to bude. Tohle nejde vůbec slyšet. A mělo by. Joj, to je tady to. Pustý. Tady, pojď. Hezky. A další závod. Easy peasy vyhraný. Tohle to bylo, řekl bych, asi jednoduchý. Já už jsem to byl extrém, ale to bylo těžší. Co to je? To je moc jednoduchý. To je čtvrtý, že jo? Ne. No, bych má nám skipl, no. Další závod. No, a nám to nevadí, protože jsme to neskipli. Takže jdeme takhle.
Hej. Tak. My jsme teda like, odběr a pošpadně i zvoneček, když nám vznikne další nový video. Případně pokračování z tady té hry. No, já to nepotřebuju, to co ti je? Asi vím, ne? Ty tutoriály jsou hrozný, už mám dosovat 4. závod, protože teď mi to kozuje nitro. Co to je? Co si myslíš? Že já budu druhý? Ne. Kámo, já budu první. Jako co si myslíš? Víte. Cože? Jsem 4. mám tak nechat. Až takhle necháme, jsem spokojený. Ať je nějaký fail. Nevím, na 5. Prostě jsem tam podělal, ani nevím jak, ale prostě jsme to podělali. Tak to necháme tak, jak to je. Nebudeme se k tomu vracet. Prostě na to jdeme. Dáme si 6 závodů. To je 5. Dáme si prostě celou jednu stage těch závodů. Takže tak. To je moc málo toho nitra. Je ale dost. Už mě to brutálně štve. Já vím, co mám dělat, sakra. Ten tutoriál je hrozný. Teďka mi to nic neukazovalo na nitro. Mě ukázal na začátku a najednou prostě z ničeho nic. Pum. No, tady máš, jak se používá nitro. Teďka mi ho třeba neukazovali. Nemuseli ukazovat. Tak proč mi na teďka ukazují z ničeho nic? Teďka nic. A najednou z ničeho nic. Tak, tady máš tutoriál, jak používat nitro. Nějak pozdě. To mě úplně štve. Jinak napište mi dolů do komentáře, jestli vás tady to jako baví. Napište ano nebo ne, abych věděl, jestli mám další video natáčet. To je pro mě důležitý. Jdeme poslední závod, lidi. A jsem na to zvědavej. Jaký to bude, jestli vyhrajeme nebo ne. No, nevím, mohli bychom teoreticky. Takže tady to rozdriftujeme. Tak, máme nitro. Tak ho použiju, napálíme se 20. Z toho budeme 4. 5. dobře. No, ale až na to, že vůbec. Hej, a dost. Co na mě jako zkoušíte? No vůbec, na to zapomeň. Tak. Pojďme první. No ale budeme první na furt už. To neexistuje, budeme prostě první. Tak, tady jdeme sem. Cože? No tak to vůbec. Tak, takhle sem rychle vyjedeme. Hopa. Tak to je hustý. Prostě jsme přeskočili vlak. Tak a vyhráli jsme. Takže pro tady to videjko by to bylo lidi všechno.
Zapomeňte dát like, odběr a zvoneček, ať vám točit další nový videjko, s tím, že do komentářů napište, jestli vás tady video baví, jestli mám točit dál, ano, ne. A pro dnešní videjko to je všechno a u dalšího videjka. Čus.